music scene is exploding, and one man in particular is responsible for its popularity. Král nás ovlivnil právě tím přístupem člověku, že z nás dokázal vydolovat to, jak to máme doopravdy, bez takový tý zakomplexovanosti, bez tý zakomplexovanosti z toho, že všude jinde jsou lepší a my se furt musíme od někoho učit. On vlastně ukázal těm kapelám cestu v tom, že podstata muziky je prostě v písničce, v nápadu, a prostě ten nápad nejjednodušší cestou převést, jo, k posluchači. Nechám si projít hlavou, kam všechny věci plavou. Vlastně jsme měli možnost poprvé dělat s někým, kdo hrál v první lize v světovém top music, takže to pro nás byl asi největší přínos. A letím a hořím a svítím a pařím a saju a blaju a toužím a toužím a padám. Kral is a Czech musical hero. He spent the last 20 years in New York and Seattle playing with the likes of Patti Smith and Iggy Pop. Now he's returned home to revitalize the Czech rock scene by producing some of the Republic's biggest bands. So many losers, winner takes all. I just wanted to really kick them in the butt a little bit, because it's like being closed for 45 years against the world. You know, you get very defensive and very careful of what you're doing in the studio, and you try to imitate certain drums and certain guitars. And I feel like, forget the little parameters, you know, how far you go and on the view. Let's go a little bit farther and let's open up. Here's where it's happening. But it's some kind of romantic approach to the whole era of rock and roll that reminds me of the 60s or the British invasion when I was growing up here in Prague. Tak byli odsouzený k tomu, že my jsme k tomu ještě museli chodit do práce. Jako to není tak, že by člověk se stal muzikantem a řekl si, teď budu muzikant. Jsme museli pracovat a ta muzika v podstatě byl koníček. Za totality byl v Praze jeden nebo dva kluby, kam se dalo chodit, a to bylo všechno. Dneska prostě už nám připadá normální, že je tady těch klubů 40, protože nevíme, do kterého dřív jít, a můžeme říkat, dělat si, co chceme. Lidem ta hudba něco říká, že jinak by je to nezajímalo, a myslím, že ta hudba tak bude pořád asi, pokud bylo existovat blázni. Nechám si projít hlavou, kam všechny věci plavou. It happened in Liverpool, it happened in New York, it happened recently in Seattle, it's gonna happen in Prague.